Takže Slávě se už po několikáté zapojuje do akce Movember, co ty na to říkáš? Tak já myslím, že to je dobré podpořit tady tyhle kníry a jsem rád, že do toho jde celý mančaft a celá Slávě. Vnímáš nějaké reakce ze svého okolí na tuhle akci, když vidí lidi tvůj kníry? Tak já myslím, že v dnešní době už je to spoustu lidí dodržuje a myslím si, že když se to vidí u sportovců, že lidi jdou do toho ještě víc, takže je to určitě dobře. A co na to říkají tvoje rodina a přátelé, když tě vidí takhle s tím knírkem? No tak určitě pár posměšků tam bylo a tak to je to takové posměšné, když člověk si to pěstuje takhle, ale tak myslím si, že k tomu to patří a my to bereme a doufám, že to pomůže té věci. Mnoho hráčů nebo vlastně lidi, kteří dodržují Movember, si s tím knírkem připadají, jak kdyby vyšli z německého filmu z prvospěle ze starších dob. Neslyšel jsi nějaké takové reakce taky? Tak určitě první den, co jsme přišli do kabiny, tak jsme si takhle z toho tu srandu dělali, že jsme z filmu pro dospělé z éry v Německu, takže určitě ty posměšky tam jsou. A máš třeba přítelkyni nebo co na to říkají ženy ve tvém okolí? Tak já mám manželku, dvě děti, takže už takhle to okolí tak nevnímám, ale manželka určitě srandu si se mi udělá, ale ví, že to k tomu patří a že pro tu věc to chci dělat, takže to bere. A prozadil by se s něma radši čistě oholeného nebo s fousy? Tak mě ty fousy moc nerostou, takže ten knír ona nějak tak bere. A mohli by si třeba prásnout někoho v kabině, kdo třeba nedodržuje Movember, je někdo takový? No já myslím, že jsme si to řekli, nebo kluci to tam říkali, Kašpi to prohlašoval, že teda to všichni budeme pěstovat, takže si myslím, že prostě jsme jeden tým a že všichni do toho půjdou. A nemáte taky nějaké signály z realizačního týmu nebo od trenérů, že by drželi? Tak já myslím, že celý tým, tak do toho patří určitě i trenéři a vedení klubu, takže si myslím, že to budou držovat všichni.